Směrem na mě. Zase začneme s tím, že nohy budou v paralelní pozici a budete mít jemně pokrčený kolena. Jo? Tak. A teď záleží na vás, jak vám to bude příjemný. Buď si necháte oči zavřený, anebo otevřený. A jenom se zkuste teďka ponořit do svého těla. A začít vnímat svoje chodidlo. A to, jakým způsobem vnímáte propojení s tím prostorem pod chodidly a se zemí. Můžete si všimnout rozdíl mezi pravou a levou stranou. A aniž byste... Přijde mi, že na pravou stranu jakoby ta váha jde víc. Aha. Tak si toho jenom všimněte, nic s tím nedělejte, jo? A stejně tak nic nedělejte se svým dechem a jenom ho začněte pozorovat. Jaký to pro vás je, když se vaše tělo nadechuje? A jaký to je, když vydechuje? Můžete si všimnout, jak se pohybuje při nádechu vaše tělo. Jak se zdvihá hrudník a při výdechu, jak klesá. Cítím. Skvělý. Taky si můžete všimnout, že je rozdíl mezi přední a zadní stranou těla. Možná, že ta jedna strana bude dostupnější a jedna vzdálenější. Taky si všimněte postavení své páteře. Cítím takový směr jinak křivo. Tak možná jenom dopřejte jemný pohyb v těle, aby se vaše páteř mohla narovnat a bylo vám v tom příjemně. A teď si takovým vnitřním zrakem začněte projíždět tělo a všimněte si oblastí, které jsou pro vás dobře dostupné, s kterými máte dobrý kontakt. Cítím jako dobře ty nohy. Jsou fakt pevný. Super. Tak jenom tyhle ty místa zaregistrujte, jako byste se s nima pozdravil. A pak tam pravděpodobně budou místa, které jsou vzdálené. Jako kdyby byly v mlze, nejsou dostupné. To je v pořádku, jenom si jich všimněte a i s nima se pozdravte. Není potřeba s nima vůbec nic dělat. Pak tam bude hodně míst, které jsou neutrální. Ani tak, ani tak. A i ty zkuste pozdravit a jenom je navnímat. Pak se znova prosím vrátíme k tomu dechu. Všimneme si, jaká je teplota vzduchu při nádechu a jaká je při výdechu. Čeho jste si tam všimnul? Ten výdech je teplejší. Skvělé. Takže s každým nádechem se naše tělo ochlazuje, protože při výdechu odchází horkost z těla. Malinku otevřeme oči a začneme tím prvním cvikem, který je na protažení kotníku. Takže já to ukážu i rukama, ale budeme dělat jenom nohama. Váha bude rozložena na obě nohy 50/50 a budeme překlápět v kotnících na jednu a na druhou stranu. Ten pohyb je vždycky iniciován naším dechem. Stále necháváme váhu 50/50. Minimalizujeme rotaci kyčle a jenom vlastně překlápíme chodidla propojený s dechem. Kde cítíte to protažení? Vnější stehna. Zkuste si víc pokrčit kolena. Tak. Aby jsme se dostali níž až do těch kotníků. Výborně. Tak, záda jsou krásně protažená, pohled přímo před sebe, aby se nám nekřivila krční páteř. Tak a
a nezůstáváme v té pozici, ale opravdu kopírujeme dynamiku toho dechu. Perfekt. Tak se něco povolilo. Tak ještě si dokončíme. Doleva. Zastavíme ten pohyb a po každém pohybu cviku budeme takhle vyklepávat klidně ruce i nohy. Jo? Tak, kde jste vlastně na té škále, jsem se nezeptala, Honzo. 4-5 určitě minimálně. Krásný, krásný. Ta bezpečná zóna je do té 7, takže jenom připomínám, že na škále nebudeme překračovat 7. Vždycky je to důvod k zastavení. Ať je to chlad, ať je to horko, ať je to bolest, ať je to objevená emoce, nebo to, že opustíte mentálně ten prostor. Přijdete sem tady ke stěně, položíte si ruku do výše vašeho ramene a stojnou nohu necháme lehce pokrčenou. Tu druhou si blízko paty opřeme o palec, tak aby jsme ale na ní neměli žádnou váhu. Tak, a teď půjdeme při nádechu, zdvihnout patu, vytáhnout se nahoru a při výdechu se vrátit na zem a přitom nechat kolenostojné nohy stále jemně pokrčený. Takže nádech a výdech. Tak. Já to zkusím. Takhle. Pojďte si prosím stoupnout. Pojďte blíž k té stěně, blíž ke stěně, ať máte uvolněný loket. Tak, měkké kolenostojné nohy. Fajn. A teď si představte, že vás něco vytáhne a vrátíte se zpátky. A je to plynulý pohyb. Klidně si položte tu druhou nohu o palec na zem, ať ji nemusíte táhnout a vrátit. Tak. Kde jste na stupnici? Zatím asi 5. Okay. Tak a zkuste volně dýchat, jako když normálně se pohybujete. Žádný hluboký nádech, prostě nádech a výdech. Tak vidím, že máte propnutý nárt té nohy. Uvolněte se a vyklepte to. Jo? To tělo nepotřebujeme jakoby zatínat a stahovat, ale jenom se zaměřujeme teďka na ten lítkový sval a zbytek je úplně uvolněný. Z druhé strany stojná noha je lehce pokrčená. Teď budete stejnou nohou. Pojďte blíž ke stěně, máte úplně vytočený loket a já potřebuji, aby byl takhle volně visící dolů. Fajn, skvělý. Tak a teď si druhou nohu dejte k patě. Fajn. A zkuste si uvědomit to, že nebudete propínat nárt a jenom se v lehkosti vytáhnete nahoru, jako kdybyste byl motýl a vyletěl nahoru a dolů, jo? No, výborně. A nezadržovat dech. Krásně to proudí. Povolit čelisti. Oho, dělat prostor mezi zubama. Okay. Tak, kde cítíte, že se něco děje? Teď už jsem se trošku kroutil. Už jste se kroutil, tak toho necháme, jo? Není vůbec potřeba jít dál, zase vyklepte. Paráda. Tak, pojďte prosím zpátky. A teď budeme aktivovat zadní stranu stehna, jíždě. A máme 2 varianty. Buď je předklonů, anebo bychom šli potom zpátky ke zdi. Já už si nepamatuju, kterou jsme spolu dělali. Já vám ji ukážu a když tak mě hned zastavíte, jo? Takže zajedu dolů, ruce si dám stojní noze, druhou nohu opřu zhruba 30 čísel za sebe a pošlu váhu do paty stojní nohy, aby koleno bylo nad kotníkem, volná hlava. A tady odsud vynáším 10 čísel nahoru a dolů na neviditelnou židli. Pak se vrátím zpátky. Já jsem to určitě a uvolním. Takže jsme dělali u zdi. OK. Takže přijdete ke zdi, nějakých 5-10 čísel. Ruce si dáte před sebe, tak aby zase křidílka, lokty byly volné. Pokrčíme nohy. Tu stojnou si necháme stále s pokrčeným kolenem a jak opřeme prsty u té paty, tak koleno nám vytvoří zábranu, protože se nesmíme dotknout zdi. A z téhle pozice se zpevněným břichem vysedáváme na barovou stoličku a vracíme se zpátky. Takže zůstávám ve stejné vzdálenosti od zdi a jenom se pokouším tím jemným pohybem pánví dozadu a zpátky. Takže prosím, ruce blíž k sobě. Fajn. Tak,
Teďka nepřeklápíme prsty, jenom se takhle fajn, opřeme úplně u paty, malinko posuňte blíž tu nohu. OK, yes. Aby nám tady vlastně vzniknul ten prostor, který nás brání v tom pohybu vpřed. Tak a teď pojďte vystrčit zadek do zádu na barovou židli a vracejte se zpátky. Fajn. Nedopínáme kolenostojné nohy, zpevněný střed a vracím se zpátky. Tak a zkuste udělat víc provázaný ten pohyb do zádu. A kde cítíte teďka nějakou aktivaci? Teď už se trošku klepu. Už se klepu, no tak zastavíme a vy klepte. Jo? To, že se budete klepat, to je žádoucí. Jo? Kvůli tomu to všechno děláme. Jako cítil jsem to prostě. Jo, ale potřebujeme, aby to vlastně bylo do té sedmičky, aby to pro vás bylo příjemné. Tak. Tej druhou stranu. Jo, už vám to spadlo z té dolů, z té aktivace? Ještě no tak nespěchejte. Jo, klidně si udějte pár kroků takhle. Zkuste se vzdálit od té zdi, navnímat si zase to tělo. Klidně s nádechem zvednout ramena a s výdechem pustit dolů. Super, jo, není kam spěchat. Počkejte si. Tak, až bude tělo souhlasit, tak jdeme na druhou nohu. Blíž k té patě si položte tu nohu. Super. Tak, stojné koleno je lehce pokrčené, takže tu vaši levou nohu pokrčte. Jo. Tak, a nepřibližuju se ale hrudníkem k té zdi a vracím zpátky. Takže je to pohyb v pánvi, nikoli v koleni. Jo. Vystrčím za sebe a vrátím zpátky. Jo. Nechodím hlavou. A něco se nám tam... To koleno, super. Kde jste na stupnici? Je to ještě v pohodě. Tak jo, tak ještě můžeme. Nezastavujte se tam. To je jako jdu si dát drink a nedám si ho. A jdu si dát drink a nedám si ho. Kde jste na stupnici? Ty už se trošku dost. Moc! Vyklepat. Zase uvolní úplně. Zase se projděte, jo? Fakt pomáhá chodit. To je ta bilaterální stimulace, vyrovnávají se vám hemisféry, klidně si vždycky zapochodujte mezi tím. Tak a nespěchejte. Co znamenal teďka ten dlouhý výdech? Máte stres? Ne, bylo to, že jsem se a to hodně soustředil. Aha, tak trošku salámista, jo? Trošku punker budete. Neberte to tak vážně. Je to prostě v pohodě. Tak, ukážu vám ten následující cvik, zatím ho prosím nedělejte. Půjdeme v pozici druhý, která je plus minus na šířku vašich ramen. Kolena budou jemně pokrčená a budeme aktivovat vnitřní strany stehn a tadyhle vzadu pás, který nám vlastně spolupracuje s břichem quadratus lumborum. Takže zarolujete jeden obratel po druhým a není to stretching, jo? Je to jenom vlastně dovolit tomu tělu se úplně vyvěsit. A tady se 3krát volně nadechnu, vydechnu. Váha je 50/50. Po třetím výdechu si vyberu jednu stranu, nechám nohy úplně nehybný a jenom se přitáhnu k jedné straně. 3 nádechy, výdechy v této pozici. Po třetím výdechu překročíme opačnou stranu, opět 3 nádechy, výdechy. V těch předklonových pozicích se ten třes velmi rád spouští, tak se případně nenechám příliš překvapit. A závěr je protažení rukou za sebe, váha na paty, aby jsme ošetřili kolena, úplně uvolněná hlava a 3 nádechy, výdechy. A poté s podporou Takže asi takhle. A vyklepem. Vy jste hodně flexibilní, takže lepší je pro vás spíš užší pozice než širší. Yes. Jo, abyste to cítil. Takže měkký kolena, fajn. A teď úplně obyčejně jeden obratel po druhém pojďte zarolovat do hlubokého předklonu. Volně vysím, povolte se. Povolit čelisti a 3krát se tam volně nadechněte. Tak. Čím víc si dovolíte to uvolnění, tím s nás přichází ta vibrace. A už to vidím. OK, po třetím výdechu pojďte na jednu stranu, nechte nohy na místě, uvolnit krk. Tak. Je to ještě pořád v pohodě pro vás, i když se klepete? Jo? Tak jo. Paráda. Pak přejděte k druhé noze. Úplně volná hlava. Perfektní. A na závěr ruce za sebe, dlaně k zemi, mezi nohama na zemi.
Tak. A 3 nádechy, výdechy, váha na patách lehce. A klidně pojďte hned nahoru, už nepotřebujeme tam být. Tak, vyklepte se. Klepal jsem se taky, no. Vidím, koukněte se mi do očí, jenom, že se to zase stahuje zpátky. Musím počkat, mám... Dívejte se na mě teďko, jo? Tak, a nechte to krásně klesnout dolů. Tak, super. Tak, ještě vidím, že to tam vítá. OK, vytáhněte ruce nahoru nádechu. Tak, co se tam teďka objevilo? Tam se něco hroznýho děje vevnitř, že jo? Ne, jako ono, asi jsem měl odkrvenou hlavu asi. Dalo mi to zabrat. Dalo vám to zabrat, co na tom bylo nejtěžší? Pokračovat. Pokračovat v tom, aha. A proč jste nešel nahoru? Ne, šel jsem potom nahoru. Ale dřív? Možná ne. Jo. Tak když byste měl hrůzu z toho, že to ještě furt pokračuje, tak je úplně v pořádku. Jako třás jsem se, jo, a pak jsem jako vypnul, ale furt jsem měl tu hlavu někde. Vypnul? Co jste vypnul? Tělo jste vypnul? Ne, to ne. Že jakmile jsem se třás, tak jsem chtěl už jakoby... Tak jste to měl udělat. Jo? Důležitější je, co chce vaše tělo, ne to, co říkám já vám. Takže když vám to tělo řekne, už nechci dál pokračovat, tak nepokračujte. To vůbec není podstatné. Vy se potřebujete naučit respektovat to, že vlastně vám to tělo říká stop. A vy to potřebujete poslouchat. Protože jinak jdete do té přílišné aktivace a vlastně potom se vám odpojuje hlava a případně začnete přemýšlet o nějakých jako věcech, které vás mají jako odvést od toho, co je nepříjemné. Jo? Takže v prvním okamžiku, kdy vám u toho začne být jako je toho na mě moc, konec. Jo? Opravdu konec. Hážete rukavičku do ringu. Jasně. Jasný? Kde jste teďka na stupnici? Musím se napít. A já myslím, že je úplně v pořádku, jako klidně dál nepokračovat. Jo, že si teďka sednete. Já proto, abyste měli ty materiály, tak vám ukážu ty další cviky. A vy teďka prostě budete jenom odpočívat. Jasně. Co vy na to? Zkusíme to. Tak si sedíte. Já jsem to ale říkala. Jako mě dali jako ty 2 cviky zabrat. Tohle třetí byl už jako... No, jo, tak to chce prostě jenom nechat to sklidnit a zbytečně to nepřetěžovat. Ani kvůli záznamu, nestojí to za to. Jasně, kolikrát stačí 2 cviky. A úplně, jo, přesně tak. Tak jo, tak já pro dokončení, abyste měli materiál studiální, tak ukážu ten další cvik. Ten je vlastně takzvaný cross body stretch na protažení iliopsoasu. Výchozí pozice je vlastně stejná, takže druhá pozice je zhruba na šířku vaší pánve a já ji ukážu z profilu. Takže v této pozici, aniž bychom vlastně měnili zakřivení hrudní páteře a krční páteře, vytlačím pánev dopředu, takže ji podsadím. A pomůžu si ještě tím, že založím dlaně ze spoda vlastně na hýži. A buď si můžu nechat takhle dlaně, anebo si můžu zatlačit pěstma. Důležitý je nedávat to vysoko k bedrům, ale opravdu tlačit dole. V téhle pozici s otevřenou jemně pusou a pohledem diagonálně nahoru se jenom prodýchnu, aby se mi vlastně uvolnila jak čelist, tak pánev. Tak a začnu jednou rukou tlačit vlastně do té pánve, čímž vyvolám spirálu od spoda. Jeden obratel po druhým. Přecházím do rotace, až přejdu bradou zhruba k rameni a tady se přes rameno dívám k zemi a 3krát se nadechnu, vydechnu. Tak, vracím opatrně zpátky, vyvolám tu spirálu tlakem druhé ruky, opět jeden obratel po druhým, přecházíme do twistu, tady se dívám přes rameno na zem a 3 nádechy, výdechy. A po tom třetím výdechu se zase vracíme a uvolníme. Jo? Tohle je hodně náročný a mám pocit, že jste to dal se židlí. Jo? Takže je možný vlastně použít židli, tady se zapřít, aby to pro mě bylo bezpečný a vlastně si zkusit tu rotaci takhle, jo? Že to není potřeba jít úplně do toho maxima. A opět vyklepat.
Další cvik, který je potom u zdi, tak tam je vlastně důležitý znova se naučit tu regulaci, takže to první číslo, který budu hledat, nebude až ta 7, ale bude to 5. Jo? Takže přijdu, je to takzvaná discharge position, aby vlastně ten náboj z toho těla dokázal odejít. V paralelní pozici se opřu o zeď a po té zdi sjedu dolů na takovou jako neviditelnou židli, kde potřebuju vidět přes kolena na svoje prsty, koleno mít nad kotníkem a najít si pozici, kde vydržím 5 minut. No tak tady nevydržím 5 minut, takže si ji upravím, to znamená přizvednu se a přitáhnu zase chodidla pod sebe. A opravdu aktivně se snažím najít, kde to pro mě bude možný. A tady za mě už je to fajn. Takže tady zůstávám a čekám, co se mnou vlastně ta pozice udělá. A jakmile se začnu blížit k té 5, ve smyslu, je mi horko, hrozně se klepu, mám strach a tak dál, nedýchám, tak propnu kolena, abych si odpočinul. Zůstávám v té pozici na zdi a když mi to zase klesne do nějaký bezpečné hladiny, tak se vrátím do té nejvyšší pozice, už nechodím dolů. Vrátím se tam, kde jsem byl a zase čekám, co bude, můžu si dát ruce na stehna, můžu si je položit na břicho a jakmile se přiblížím k 7, nebo už to pro mě nebude pohodlný, zase si upravím, tak kolena dopnem. A protože my to teďka vlastně nebudeme dělat, tak já rovnou ukážu vlastně bod B tohoto cviku. Takže když jsme na posledním opakování v této pozici, tak si těsně před tou 7 položím ruce na zeď a od té zdi se odtlačím do předklonu, kdy se nedotýká pánev, hlava je uvolněná, ruce jsou povolený, čelist je povolená, úplně nechám rozpustit to tělo a nějakou minutku nebo do té doby, než ta 7 se zase objeví, zůstanu v hlubokém předklonu a pak se jenom vyroluju a zase vyklepu. Tak, pak už následuje poslední a já budu ukazovat jenom druhou variantu, která je méně aktivační, pak je tam ještě varianta motýla, ale tu jsme se domluvili, že z bezpečnostních důvodů, aby vaše tělo se netrápilo, dělat nebudeme. Já se teďka otočím směrem k vám, ale lehce se natočím, abych nešla přímo proti tomu objektivu. Takže lehnete si na zem a jenom vlastně na začátku navnímáte, jak se to tělo na té zemi má. Jo? Abyste zase zkoušel vnímat vlastně ty signály z toho těla a nebyl rychlej v tom. Tak, potom pokrčíme nohy. Zůstáváme teda verze v paralelní pozici, která je jemnější. Prsty směřují dopředu a bez toho, aniž bychom aktivovali vlastně hýžďový sval, ten necháme úplně uvolněný, tak nadzdvihneme zhruba na šířku vaší dlaně pánev nad zem. Jo? Takže uvolněný zadek, jemně to nadzdvihnu a teď se tam může začít odehrávat všelijaké pohyby. Takže je to v pořádku, akorát zase nesmím překračovat tu pocitovou 7. Takže když jsem v nízkých číslech, tak tady můžu minutku až 2 zůstat takhle hezky volně viset a potom uvolníme a vrátíme pánev na zem. A to byl poslední 7. aktivační cvik. A tady odsud půjdeme otevírat nohy maličko od sebe, nechám běžet, co se objeví, maličko od sebe a pak to vrátím zpátky a končím v tomhletom malým Včku. Když se dostávám k 7, ukončuju anebo zastavuju tím, že nohy natáhnem. Kdyby to nezabralo, tak se flexuje. Kdyby ani to nezabralo, tak se posadíte a budeme spolu počítat předměty a tak dále, tak jako už jsme to spolu xkrát aktivovali a zastavovali. Tak. Na konci celého procesu potřebujeme, aby to tělo tu zkušenost zintegrovalo. Takže zůstáváme v té pozici šavasána. V případě, že by to pro mě nebylo pohodlné, tak se můžu otočit už hned
na bok. A samozřejmě má i polštářky a jsem na boku, případně na břiše a zůstávám tam minimálně 3-4 minuty. Optimum je kolem 7 minut, aby si to tělo vlastně zase sklidnilo, zastavilo ten pohyb a bylo pro mě bezpečný potom vlastně si stoupnout. Jo? Takže zase les. Okay. Takže to vypínám, jo? Jo.